Takže čus, dám tě dalšího videa tady z VTLS a dneska jsme tady zase na jedničce a dneska jsem tu s Bedbudem. Znadec. A dneska si tady dáme nějaké nové eventy, které byly tady na VTLS přidány. A sorry, že teďka další dobu nebylo video, akorát na to vůbec nebyl čas. Každopádně byl tady přidaný nějaký nový event Jump and Die. Potom předtím byl přidaný ještě, bylo přidáno derby, to nevím, jestli se vám ukazoval, tak potom dáme ještě derby. A potom si dáme když tak ještě nějaké další eventy, uvidíme, kolik toho dneska bude. Každopádně, tady tenhle ten event jsem tady ještě nehrál a vlastně ani nevím, na čem mám nastavené skákání, takže doufám, že se to nějak neposere a že to zvládnu. Každopádně na eventu už je 15 lidí. Takže trochu v klidu. Výhra je 375 tisíc a máme se dostat do cíle. Chyba. Teda jako nic moc, no. Mohli by dát výhru třeba 24 milionů nebo 28. To by bylo v klidu. Jako tak. Tak. Ten jeho vede úplně na piču. Co? To je úplně na piču, ten event, tady jenom skáčeš a pak ke koncu, a když se dostáváš výš, tak je to menší a menší a menší. Fakt, ty piče. Jo, on to vymyslel Sneaks, ne, a poprvé to vyhrál taky Sneaks. Nebo já nevím, jestli Martin, vole, já nevím. Sneaks Snakes. nebo Martins. Jaj. Klasika, no. Typek tady skáče a přitom ještě ani není start, to dobrý bug. Všichni mám to nastavené na To šipky nejde, zase. vole. Je taky, no. Doufám, že je vypla kolize. Aha, asi ne, že? No, piču, už jsem tu stavil, vole. Aha, já mám taky skákání úplně nečem jiným, ty vole. Pičo, tak tohle to bude hodně zajímavé. No, už jsem spadnul, pičo. Lačest, počkej, tak já mu napíšu, že to pak dá ještě jednou. Já jsem si to blbě nastavil, Jo, já už skáču hore. A už jsem se zasekl, vole. No piče, skurvená věc. stane se. Jo, jinak mám teď hodně nových aut, vám teď vlastně můžu ukázat mezi tím. Kupoval jsem nějaké Enforcery, kupoval jsem nějaké jako speciální vozidla. Mám toho teď celkem dost. Mám to všechno v Bayside, takže vám to teď skočím ukázat. A nevím, nějakých 8 nebo 9 Enforcerů teď. Takže takové jakože v celku v klidu. Carpark se mi celku rozrostl. Jinak asi nějaké velké změny nejsou, jsem se díval. Nevšiml jsem si žádného jakoby většího updateu. Takže si myslím, že v klidu. Týpek tady v chatu prodává 173, myslím, že prodává 172 Firetruck. A to je všechno. Je to teda nic moc, no. Čo, no, já si ty Enforcery nechám asi ještě dlouho, hele, na to vlastně, jo, teď komu tam to pustí. Yes, tak můžeš. Aha. To se ještě hraje. Myslím si, že to je jenom na jednoho výherce právě, no. VRPčka dostal, jo. Že to bude těžké, vole, hlavně to tam přeskakovat, jako no. Tamhle ten první velký jump, to bude co problém. Hej, můj bovi dneska padlo, ale se podle oranžový. Oranžová A1. Oranžová a jednička, jo. Bílá s oranžovou, no. A vypadá pěkně? Ano, nevím, já jsem to nevěděl, jsem říkal, že to koupím za 5 mega, ne? A ještě to jako zkouším smlouvat. Že jak jich je tady hodně, takže už to nemá hodnotu, že? Jo, jde to dolů, no. Jasné, no. Na piču. Jo, to dolů ty ceny, no. Ale tak On, že no. za 6, ne, říkám za 5. Počkej, co? Za 6? Jo. To má takovou cenu, vole? To já s ním zkouším smlouvat, víš co, ale nikdo střelí. Jo, ne. Jo, tak, aha.
jsem koupil Marinu naproti tomu Burger Shopu, jestli víš. Ono Naproti se koho? naproti Burger Shopu hnedka, jak tam máš ten jeden Jo, nápoj. jo, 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 jo. Tak to jsi mi prodal Dexy za 74 mega, ne? A 2 dny na to mi psal ten Jirce 49, že to koupí. Za No, 110, ne? Říkám, styl. klidně, Tak to je dobré, bylo, proč je dobré? Jirce jsem 49, ještě to je starý, profitoval. starý armín. Jirce 49. Kolik vůbec na serveru lidí? 164, to je jako hodně v klidu na to, že je sobota, dalo by se říct. Jako pro hráče je ráno, pro normální lidi je dopoledne, nebo no už odpoledne. Takže myslím si, že v klidu jako. Já jsem ještě nespal. To znám, to znám. Klasika, klasika. Ale potom dáme, počkej, počkej, lomeno eventy. Nemohl by dát nějaký TRM, víš co? Třeba M4 a Deagle. To nemůže, on je jenom moderátor. No jo, vlastně. Tak kodík, vole, to je admin. Nevím, no, jestli mu to jako bude chtít to. Nevím, dáme potom ještě to derby a uvidíme, víš jak. Jo. Hele, já se nikam nebudu hrnout, protože bych tom stejně... Ty vole, jak jsem vystřelil úplně dopředu, a už jsem poslední. Jo, však jo. Taky no. Počkej, já se Čtvrtej, teďka jo. musím podívat, jestli oni tam skáčou nebo ne, bo. Ne, do piče! Já to mrdám. Zase se spadl na tom stámém místě, kámo. Jebat. O, jak on se jmenuje? Lamy. Tak dej nám tam, prosím tě, potom ještě derby. Ale jste v aukci. Dům v Playa del Koupí za 40, nekupuju. Seville. Jo, však já to vůbec nemám takovou cenu, kámo. Ani těch 40 mega, to Však, jo, 40, jo. Ale jsem docela nemoc. jo, však, jo, to je vole, pičo si pamatuju, jak domy vkládal jste dostali pičo 3 mega vole. A teďkom také ceny, kámo. To je v piči, no. Šli to hodně, jako. Hele. Tak, jsme tady. Já už bych si tady vlastně rovnou mohl prodloužit, když už tady jsem. Tady takhle tak nějak to vypadá. Tady je ulička těch šesti, potom mám ještě... Co já vlastně mám potom ještě? To mám, ještě mám... Jo, potom mám ještě ty dva fire trucky v Maríně. A to už si vlastně ani nepamatuju, jaká to je specka, no. To vám potom když tak taky ukážu. Do piče, já jsem byl čtvrtý. Hodně nepříjemný. Počkej, já jdu v dobrý site. Jo. Na tam teď hodíte derby. Pičo, to je úplně předražené to prodlužování těch domů, kámo, to je pičo. Já nevím ani, jestli se to vůbec vyplatí, kámo, to prodlužovat za ty domy. Co to bylo za bug? Za ty, co mu říká? Nevím, asi prodlužuje jenom temply, víš co? Jo, počkej, ty jich máš kolik? Dva temply hnedka naproti sobě. Jo, tak to je v klidu. A počkej, ale jaká to je ulička? Ta první, druhá nebo ta třetí? Hej, od downtown Los Santos, víš jak má u hlavní cesty ten godlike? No jasné, a tam jsou takové tři, ne? Já si dobře pamatuju, vole. Hej, jo. A tam, to je teda ta první od Paint Spray, nebo druhá, nebo třetí? Třetí od Penspray. Jakože ta poslední. No. Tak to je styl. A od koho jsi to kupoval? Hej, já ani nevím, ale stálo mi to 150. Ty A pičo. cenu to, a můžu to střelit do barva za 190, že jo, no, ale neprodám. Dobrý, jako pičo, ty ceny, to je šílené, nebo jak to šlo na hlavu? Je, no. Pičo, no. Masakr. Čekaj, všechno prodal, všechno má tady, tady mám 450 až 500 mega. To je hustý.
Ještě jsem za 2 měsíce poslal úplně neskutečný ranec. Synka. Ty pičo, no. Když jsem se podíval na výpis karty, abych ti to mohl říct přesně. Co tak, já či se dával, vole, nevím, tak měsíc zpátky, vole, na to, na web, vole, výpis pareb, a já mám poslední pár pičo, jak, vole, v červnu nebo v červenci 2018, pičo, říkal, co? A, vole, platba předtím je, vole, až 2017, víš, já už jsem Oh. dlouho nic doposlal, to je, vole, husté, jako to. Já jsem začal až teďka, no. Ale to bylo, ty vole, jestli v listopadu jsem Samka poslal za 1 měsíc 6 litrů. Typično. Možná víc, já nevím. Když jsem se podíval na kartu. Jasně, no. Hele, teďka pojedu taktiku, že jedu to vyhrát. Protože už mám malou lovec, víš jo. Takže taktika. Jo, musím být ještě 14, nedělal. Aha. Tak to je styl. Jo. Ty piču, dík, vole. Tak. Počkej, já to teďka udělám. Vezmu to tak. Ne, do piče, já to mrdám, kámo. Z každého eventu spadnu ty jako jsi, první. Ty jsi to, ne. Já ještě žiju, vole. Já tady, no tak lami, nic vrát, nic se nedá. Do piče, teď jsem to proletěl, vole, tak tak. Jak mi sní Pepa ve Felicí, jo. Teď mám šanci. Ty piče, skoro jsem se odebal. Oh, skoro 2-1 ranou. Piče, dvakrát jsem se na to připojil, dvakrát jsem to vyhrál a teď jenom spadnu jako první, kámo. To je v piče. No piče, mě se nikoho nedarí sejmout. A to nejde, vole, ani o to někoho sejmout, ale o to prostě no. Přežít. Zvolím taktiku, bude jezdit okolo a nějaké šuji. No. Jo jo, však jo, to je nejlepší kamo na ten event, to je nejlepší. Oni se pojebou sami, bo, ještě 2 minuty to vydržím. Všichni tak. Budu jezdit středem, ale no. Tam, kde nikdo není, budu jezdit. Jo, však jo, to máš nejlepší. Kolo mi nikdo na, nejezdí. Na tebe totiž tak nepřijdou. No asi, jo, já budu jezdit okolička. Já přemýšlím, co bychom mohli dát. Hele, fix mi poslal 5 mega. Hovno. Ještě díky fixy. Ale ty. Jo, ještě díky bude budovy, samozřejmě. Jo, my taky mohli poslat, ale to je to. Nejvíc. Do piče, no tak tohle to se neudělal, kámo. Se. Jsem vypadl přímo z mostu, ne? Hovno. Ty píčo, jak to mi dobře nabral. Daj to, děry. Oni tam jsou vychcani, no. Oni ví jak na to. Oni jsou... Kurva, no. Já, co kdyby se dali třeba, vole, TDM-ko tady v El Quebrados? Ej, tak jak skončíme, tak to můžeš založit. Jo, ne. Já už jsem tady, mě to teďko napadlo, protože... Tak počkej. Jsem tady ještě na... Jaj, kurva, já jsem pičo, já jsem to nedobrzdil, já jsem ho chtěl nabrat, můžeš to založit. Jo. Jo, je to tam. Yes. Počkej, tady je nějaký dogaz, vole. Ale oni jsou vy jste jako se mnou v týmu, ne? Počkej, jo, jo, to je... To se jde proti těm typům vlastně, jo kámo, to je ten, vole, survival, ne? Jo. Už vím, kámo. To je husté, to jsem dlouho nehrál, kámo. Jsem dal poslední v GTA 5, mám pocit. Ty piče, no, já na PlayStation 4, ale když tam bylo to i 100% bonus. Jo, ne, to bylo vždycky úplně OP, to bylo OP. Jo, jo, jo. Ale ne, to je moje vesta. Zmrde! Mami, ha. Já mám furt devítky, vole. Já taky, no. Je piči. A já mám hlavně jenom 20 nabojů. No, já mám 44. To máš lačec. Počkej, oni se teďkom naspadnou přímo někde vedle mě, já to vidím. Počkej, tady jeden. Jo, kolem mi zatím, vole. Tak, a máš to tam, vole.
Přímo tady jede. No, tam jde Brzo zase. mě vytáhl brokovnici. Čekaj, kolik je těch bylo? 10? Jo. Jo, tak to je kita 5. No, takže to bude zbraň. Škoda, no, jsem si chtěl vzít toho zbraň. Ale pičko tady ve stál, vezmu si už, že? Vidí se. Když jsem mu mohl nechat Taky vidím vestu, no, taky vidím, mám 30% vestu. Kurva jsem to nevzal do píčí. Stane se. Ale přímo tady. Já chci mikro SMG. Mám oj, oj, oj. AKčka aspoň, co lepší. Oni už mají AKčka? Ty pičo. Já už ani nemám běh, ty jo. Já mám AKčku už. Hele, to je brokovnice, pič, tak to si vezmu tam. Yes. Tak s brokovnicí budu hrát, kámo. S tou se dajou nejdu tyhle ty. Hele, i Deagle, no tak ten si vezmu taky, ten je taky lečis. Nedochází, já nemám nic, já nemám vestu, já nemám matka, já nemám nic. Se schovej. A máš to zvládám. Už mám AKčku, tak pohoda. Jo, to už půjde, víš jak. Piče, tady nějaký týpek do mě jde, tak se schovám. Piče, týpek už má taky AKčko. Ty si tady jedou, vole. Počkej, kde by potom mohl být další týpek? Tak by dal možná potom ještě jeden. Piče, no s tím Diglem se to hraje asi nejlíp, vole, to je rychle. Dal tam Los Santos, tam je celkem dobré. Jo, mrtko. Piče, tady dostřelím a on tady jo, vole, to je mrtka, piče. Jsem ten písička, no. Jo, jo, však jo. Uvidíme, jestli to zvládneme, vole, jestli jaká bude výhra. Ej, měla by být dobrá. Jo, taky doufám. Jez, dostal jsem se na střechu. Musím jít zase dole, vole. A přijdu mezi palbou. Stane se. Čekaj, týpek je tady přímo u rohu, že? Co? Čekaj, tady tím pádem. Tak co, more? O, přímo ze zadu. Na. On je tu nahoře, ne? Bez tak. Jo, ne? Ten buzík bude přímo tu nahoře. Ty pičo, tak to neudělal. Jez, mám. Piča, jsem to nevzal. No, já mám úplně málo HP, vole. Já se budu muset jít někde schovat a sebrat HPčko, protože já mám pičo tak 30 HP. O. Porazili jste. Přežili jste, jo, aha. Přežili jste, porazili jste, co jsem to řekl. Ty piče. Čemu můžete použít marihuanu? Jo, ne, to je dep. Ha. Hele, u nás je jako celku málo, no. Ty pičo, píče, ty brokovnice berou. Však jo. To je dobrá zbraň jak svině. Jsem měl v GTA 5 se nejradši kam tu zbraň. Krásně. Píče, M4, lepší. Přemýšlím, že si GTA 5 koupil na kompa. Jo, já ju mám kupenou. Píče, dokonce dvakrát, vole. Čurak, píče, jsem dostal perou. Tak mi jednu pošli na Steam, vole. To nejde, vole. Ne. Nebude, ale já tam na ní mám permaban. Tak to je piče, já si chci stáhnout ty vole. To modmenu já, mě nebaví vole, to ty tápec jsem dělal, ty jo, však, vole. Jo, to jde. Odehraj 100 000 hodin a máš milion. Jo, však jo. Přímo. Hej, ten Deagle bych si byl, to je jedno. MK, krvů, MK.
Borci. Aha, on mi vyžral, vyžral pičatý. HPčka. Pičo, odkuď, odkuď? Piče, já nevím, odkud do mě střílí. Už ho vidím. Já musím mu test pryč, já se musím někde doplnit, protože tohle to se fakt nedá. Píče, 30 HP, more, to je 40 možná. Jo, hele, Verti ostatní. MQ, jo. Lače, stýpka se střelili. Tak a teď přímo tady dva vyběhnu. Čau. Čo efekty? Já půjdu na střechu, ale zkusím to odsaď. Tam jsou HPčka. Kde? U toho Ammunitionu. Mezi Ammunitionem a těma paráčkama. Jo, to bylo veste. Tam jsou HPčka. Aha. Počkej. Jako tu? Jsi... Jo, jo, tam. Jo, už to vidím. Lače, zdík. Píču, odkud? Jo. Píču, oni už jsou silně jak svíně, kámo, ale já to neříkám nic. Čo, aha, tady si buchno, co? Píču, co si asi dělá? A i mě sundali, kámo. Fakt? Jo. Já jsem nestihl utíct. Byli rychlejší, no. Tak si potáhám, ještě dva pak. Jo, je tak, ale můžeš tam skočit do toho downtown Los Santos, to založit, bude, co? OK, jdu tam. To mezi tím si děláme tak akorát, no, že? Jo. Jo, tady je bodová, vole. Event, keep the pace, vole, protože taky nesmyslím částky, kurva. Že bych otevřel na video 10 balíčků, vole. Můžeš. Mám 200, no. No, pak si můžu třeba poslat, co? Jo, ne. Tak vlna 9, ještě, 9, ještě dvě vlny. 9 a 10. To bylo rychle. Jsem si skoro koupil prémko, ale místo těch balíčků. No. Pičo, ale už to je jakože hodně zajímavé, jo? Aha, přes to tady zastřelí důle. No, tu máš hlavu. Ale přímo jsem teď, že topka se ukazuje, ne? Přímo tam máš 14 000 zkušeností. Ona. Nejvíc zkušeností kurýra, jako rozbrojet GTA CZ 14 158. To já nemám, myslím, žádnou topku. Já to nějak nedělám, my jsme nechcání. Já si dělám v klidu gangy, víš co? Jo, však. No, piči. Jako řekl jsem si, chci být první lomeno milionář, víš co? Jasné. To ještě čas, ještě čas. Jo, to je těžká topka, to je těžká topka. Teďko nějaký ten Varezak, vole, Extreme Killer, nebo jak se jmenuje, ten tam má pičo 1,6 miliardy, nebo kolik jsem se dotudil, říkám, co, kde to je? Jo, ne? Ty, jo, jo, jo. Říkám, pičo, kde to je, kurva? Hej, jdu otevřít těch 10 balíčků. Jo. Tak povídej. Herní cash 50. 50 slzáků. 50. 200 metamfetaminu. 100. 200 gejček trávy. 50. 50. 200 trávy, ty vole, budu mi dát namrhané. 50. Ti řeknu, kolik mám trávy, ještě tím střelím. Jo, hodně. 9 kilo. Ty pičo. 9 kilo trávy, to nechceš. Tak si představ, že to máš doma na stole. Jo, ne, pičo, to by se hulilo, more. Ty pičo. Jsem si dělal piču z muba, ne, na tým spíku, vole. O, jak se furt fotí a má ty vlasy na vrchu, ne? Co? Říkám, to je máš to tak je mastný, vole. Ej, nebo takej buzí děde. Ne, do piče, ne, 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 oh, yes. Pičo, malé mě zabili, kámo, přímo ten poslední mě malem zabili, to by byl lák, pičo.
Počkej, jsi už někdy kolem toho, nebo tam mám dojet? Jo, už jo. Ok. Počkej, jo, tady to. Já jsem si ho z něho dělal v piču na tom spíku, ne? Furt vlasy nahoře, prostě na pětky doskupím, to ne. Říkám, co ty vlasy máš tak mastný, vole, nebo? To prostě máš gel. A ne, to vole gel, říkám to, jo, pičo. Jak ti říká mama, ne? Víš, že nemá vole olej nebo sádlo. To je nějak, říkám, přijde s pánučkou, vole, ty máš ti hlavu. Nemáš ti hlavu, jo. A může smažit břízky, víš co? Fest. On stav byl úplně špatný, on přišel po noční a šel rovnou. To nechci. Já vysmátej, ale furt jsem si z něho dělal piči. Však jo. Jo, tady tě máme, pane policajt. Lehni si, čau. Mastej kluk to je. Jo, ne. Tady pěkně. Tohle je boom. Pane policajt, tady máte hlavu. Ach jo. Oni si nenechají říct, pořád do nás budou střílet, i když to mají prohrané. Asi. To je jak tady gangy na Vatolosu, víš jak. Pořád budou střílet. Ou, odkud, hele. Pane policajt, tady máte hlavu, tady máte hlavu. Jak nebere, pičo, no vidíš. Pičo, on mě trefí na 3 km, jo, netrefí z metra, tak pičo, jo, však jo, kámo. To je hardcore. No, hodně divný, no. Já vezmu ty na vrchu. Ty pičo, taky minigun z 9, vole. Bez zvukový efekt level gitáce z... To. Ne. No a teď jsem spadl přímo, kde oni se spavnou. Hele, aspoň vidím vestu. Tak to je moje. Yes, mám deagle, už bude pohoda. Lačes. Hele, typka vidím přímo z brokovnicí, tak to je moje. No, lačes. Ta tě dá, víš, jak pěkně na jedničku zblízka, to chceš. Aha. Přijde, že tohle je kratší, bo, než tamten předtím, bo tady to je takové menší to místo. Je, no a co, když se doma hrají kam schovat, bude, a vidíš na to líp, než bude tam běhat po půdze. Jo, všechno. Po pouště a fest. To. Dík, tady už má akačko fuzu pěkně. Ty buzeranty. Pičo, no tohle to mě celku dobře jako najítoval, neříkám nic. Čekaj, SMGčko asi lepší volba, tak. Buzerante, pičo, ne, no. Tak to bylo málem teďkom. No, já jsem málem viděl, prohrál jste. Jo, já taky no, pičo, už jeden hit diglem a byl bych mrtvý. Co? Stane se, to znám, pičo. Počkej, já hnedka přijdu. Jo, šik, jo. Já se jenom zakrmpím. Bacha, tě to nevyhodí. Pohoda. Ty pičo, tak tohle to byla ukazková hlava. I'm cop killers. Yo. To nedostřelí tak daleko. Boom. Vance tady po něm třeba půl hodiny, já jsem přišel, boom, jednička. Čau. Já jsem tady. Jo. Hele, tady je pěkně s pasma. Nech tak. Jo, to si... počkej. Jo, to si ty. Hele, M4, stylec. Ta kurva mi ho vezme, jistě. Ty
Piče, tak jsme už 6. vlny, jo, to utíká jak rychle bylo tady, piče. No, tak to bylo teďkom celku na dálku, tou čtvrkou. Tak ona celkově jako rozstřelí, jo. Yes, mám ruku. Fajný. Lačes. Čo by se mi celkem hodilo ve stavu. Jo, já si se vestu mám, ale... Vždycky se hodí jeden. Yes, to je. Ach, jo. Chtěl bych to prvé sedmá. A teď už to půjde rychle, teď když už ty máme ty zbraně dobré, víš jak. Jak jste mimo oblast, když to jsou dva vedle sebe, bylo si dělá prdel, ne? No a... Pičo si dělá prdel, ne, pičo? Prohrál jste. Odešel jste ze survivalu, kamo. Přitom... Nevadí, no. Dobré, tak to bylo všechno pro dnešní video. Já vám děkuji za shrnutí a u dalšího videa se vidíme. Zdarec.